Kam jdeš? Po ptáčkové nahoře, víš? Pí, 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 dělají ptáčkové, víš? No, kulíky má Vítek. Najdi všechny žlutý kulíky, to je zelený kulík, ten je zelený. Jdeš za zeleným. Kam si ho neseš, ten zelený? Jo. No jo, kamínky, víte, tvoje. No, vodička tam teče a ryby jsou tam, víš? Tady je Eliška. Eliška tady. A flotem. No, a nech ji, nesahej na ní. Tady s kočičkou, víš? Takový bramburek. Máš kulík. Zelený kulík. Kulík. Mají u mámy, víš, to nejlepší. No, ču, bagr. Kde je bagr, Vítku? Kde je bagr? Tady je bagr, víš. To je bagr a tady máš motorku a ta je ti ještě veliká. Nožičky ještě nedosáhne. Vítek, víš. No, pěkný. Kam jedeš? Kam jedeš, Víťunko? No, tam ho jdeš uklidit, aby ti ho nikdo nesebral. Jo, tam ho uklidíš, ten bagr. Čau. Tam ho uklidíš, jo. No, to jsou ty borovice. Keřík takovej borovicový, víš? Jehličí je to. To je jehličí, Vítku. Jehličí. Jehličí, no. Tak, no. Řekni, máma. Vítku. Máma. Máma, Vítečku. Máma. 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 Povídej, máma. Táta. Dáda. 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 Bába. Děda. Tak to řekni. Řekni něco. Bába. Tak to řekni. Děda. Halej potvoru. Ona si tam došla, ona si tam nepůjde dřepnout. Uteč! To nemůže. Tady má pěknou travičku. Řekni máma, Vítku. Bagr. Ba. Vítečku. Dáda. No, dáda. Jehličí. To je jehličí. Keřík. Keřík. Paci, paci. Jak jsi veliký? Tak, ty jsi veliký. Paci, paci, paci. Jak je to s tou myškou? Mámo, táto, v komoře je myš. Mámo, táto, v komoře je myš. Pustíme tam kocorka, on tu myšku vyšťourá. Jaký vyšťourá? Ukaž. Ukaž, jaký vyšťourá. Ukážeš to? Co? Neukáže vůbec nic. Neukáže nic, má kulík. Dej ho do bagru, kulík. Jo, bagr. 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 Jo. No, jehličí. No, tam nepatří kulík. Ten patří na šňůru, víš? Ne na prádlo. To není na borovici, Vítku. Ne. Já píchy. Píchy to dělá. No.
Pichy, pichy. Pojď tady na sluníčko, pojď. Pojď ke mně, pojď sem. Pojď. Tady dáme hají. Na mámo, to víš, že jo, hají. No jo, ty koblíčku. Budeme spinkat asi, víš? Dělá hají, spinkat půjdeme. Kuk, máma. Tak. Prdálko. Ty prdálko moje malinká, veď ona tady takhle